Když tady v Miloticích ještě stávala gotická vodní tvrz, scházeli se tu hosté vladyků z Hronova. Později se ovšem hlásili i hosté nevítaní. Roku 1400 obsadil Milotice věčně nespokojený Zikmund a když tvrz patřila Janu z Moravan, stoupenci husitů, obléhali ji roku 1449 moravští stavové. Hosty vítané i nevítané měl pak i renesanční zámek, který dal na konci 16. století budovat Bernard Ludvík Tovar z Encesfeldu. A tenhle nový zámek se v první polovině 17. století nestačil divit. Stejně jako celá Evropa pořádně nevěděl, čí je. 30letá válka dokázala, že se nikdy nemá říkat nikdy. Přátelé pili víno s nepřáteli, z nepřátel se stávali spojenci a spojenci po přípitku zrazovali přátele. Zámek střídal majitele, kteří o něj příliš zájmu nejevili, bis Albrecht z Valdštejna. Na dobré pány měl štěstí až roku 1648. Zámek koupili Šeréniové a díky jim je takovým, jakým je. Ale než takhle zkrásněl, užil si své. Roku 1663 jej vypálili Tataři a roku 1705 mu smetlo střechu Rákociho kurudské vojsko. A tím rokem si svůj díl smůly vybral. Přišel barok a s ním hrabě Karel Antonín a zase přibylo spíše hostů vítaných. Některé známe po jménu a jiní o svůj kámen slávy nezakopli a tak se po nich slehla zem. Ale hosty z 22. září roku 1999 známe. Máme tady Radku Kotáskovou z Mikulčic. Je to studentka ekonomické fakulty, zajímá se o hudbu, folklor, tanec a sport. Pak tady je Lukáš Haupt a Ivan Dyba. Lukáš Haupt je z Ostravy, studuje regionální geografii a má zájem o cestování, film a jízdu na koni. Zatímco Ivan Dyba z Brna je překladatel odborných textů. Zajímá se o heraldiku, sport a sbírá pohlednice se znaky. Pak tady máme Jindřicha Bartuňka z Bechyně. No když je z Bechyně, čím by mohl být než keramikem. Má zvláštní zájem, je členem klubu přátel pečení zvířat. Takhle to zní poněkud tvrdě, ale pokud nejste zrovna vegetariáni, vězte, že jste členy stejného klubu. Pak tu máme mistra Pregéře, toho známe, ten holduje vínu. A pak tu máme Kláru, herečku z Prahy, která působí také jako hlasatelka České televize a ve volných chvílích krade kočky. A dále přijel Norbert Buchta z Jeseníka. Je lesníkem a zajímá se o ochranu přírody a snaží se o navrácení medvědů do Jeseníků. Kéž by se mu to podařilo. A jsem tu i já. A kromě nás se mu za historie Clio pozvala i pár hostů z 18. století. Naše role jsou rozdány, představení začíná. Marek hned mezi dveřmi šarmantně naznačil, s kým budete mít tu čest. Ale já bych se ještě ráda vrátila k těm pánům domů. Jak se to jejich jméno vlastně píše? No, jméno Šerény se píše Serény a já vám taky hned řeknu, jak k tomu jménu rod přišel. První ještě mytologický Šerény se nazýval Temnurtus a to u Slovanů znamenalo tmavý, temný. Jak přišel, tak odešel. No, pokračujme. Po křtu v Krakově přijal Temnurtus nové jméno Serenus a to znamená jasný, světlý. Jeho potomci se potom odstěhovali do Uher a... Poslyšte, my budeme muset na existenci toho chlapa zapomenout, jinak se snad dál nedostaneme. Kde jsme to skončili? Jo, do Uher. Serenovi potomci se stěhují do Uher. A když potom Koloman pomůže králi Otovi Bavorskému ze zajetí magnátů, dostane za odměnu jméno Šerény. A to v maďarštině znamená pilný, rychlý. Ovšem, oni s tím jménem budou mít jenom trable. To jméno se totiž pletlo s jiným jménem, Seríny. A to byl jakýsi atentátník, který se neúspěšně pokusil usilovat o život císaři Leopoldovi I. Takže Šeréniové budou potom začínat svoji korespondenci slovy jsem Šerény, nikoli Seríny. Slyšte, to už mi nedá tohle. Pardon? No ne, to je nádhera. Hej, pane? Octli jsme se tváří v tvář unikátu.
Ráčíte žasnout, pane? Pěkná výška. No, výška, na tu nehleďte, ale na schodiště, které nás vzletně k nebesům vede. Honosněji zdobené na celé Moravě nenajdete. Slyšíte? No jo, to vypadá, jako kdybychom klepali na dva různé materiály. Máte pravdu, klepali. Z přízemí do Piana Nobile je schodiště i se sochařskou výzdobou kamenné. A z prvního patra do druhého je to všechno ze dřeva. Žasnete? Žasnu. Ten zázrak stvořil Christian Pröpstl od nás z Brna. Šikovný chlapík. Pro starobrněnský most udělal sochu Ecce Homo. A vyzdobil také náhrobek Ludvíka Raduita di Suš, obhájce Brna proti Švédům. Poslyšte, ale vy nevypadáte, že byste přijel na Milotice obdivovat krásu centrálního schodiště. Ne. Doneslo se mi, že majitel, pan Ludvík Filip Šerény, na pár dní odjel. I řekl jsem si, že tu provedu malou vizitu z moci úřední. A když už jsem ve zdraví dorazil, nedalo mi, abych z vrozené pečlivosti stavbu nepřeměřil. Jestli plány souhlasí a jestli co změněno nebylo. A vzal jsem to pěkně kolem dokola. Passi andanti. Passi andanti? To zní vznešeně. Vznešeně? Ale to značí pochodovým krokem. Vojenští špioni tak všecko pro úřady měří a na mapách se pak v jejich krocích měřítka uvádějí. A zjistil jste nějaká závažná odchýlení? Oproti původním plánům zednického mistra Františka Benedikta Klíčníka, který je vypracoval podle ideje architekta Saly, je oproti kordloží, tedy stavu realizovanému, lecos jinak zamýšleno a projektováno. Poslyšte, odpustíte mi mou zvědavost, ale vy jste tady zmiňoval moc úřední. Smím se zeptat, s kým mám tu čest? Jméno vám neprozradím, ale jsem úředník brněnského tribunálu. A jsem tu proto, že pan Ludvík Šerény chce bourat. A právě tyto oranžérie, které s konírnou a jízdárnou budovu zámku tak ideálně doplňují. Původně měly stát konírna a jízdárna rovnoběžně s osou. Pak však byly oproti plánům, stejně jako oranžérie, kolmo na osu postaveny. A pan Šerény, probošt olomoucké kapituly, jen tak dopisem tribunálu oznámí, že z nedostatku prostředků na jejich udržování srovná oranžérie se zemí. Já jsem tu proto, abych přesně věděl, jak odůvodnit, zase jen tak dopisem, že mu to tribunál nepovoluje. Poslyšte, a to vy můžete? Víte, v naší době, i kdyby se spojili památkáři z celé země, tak si kolikrát majitel toho objektu stejně udělá, co se mu zlíbí. Ale my nejsme, jak jste to říkal? Památkáři? Památkáři. My jsme Moravský zemský tribunál. A inzula v Miloticích, onen ostrov, na kterém se jedinečně vydělil svět zámeckého komplexu od okolí, musí být zachována ve své celistvosti. Pane, mít křídla a vidět zámek z hůry, poklonil byste se uspořádání bezkrze ideálnímu. Já už ten dopis vidím. Ve městě Brně roku 1776. Tak a tak, pane proboště. Zbourání se zamítá a takto se zamítnutí odůvodňuje. Na srdci nám leží elegance areálu, která nesmí být porušena. A nechcou pro nás zákonem i conformitate a distribuzione neporušitelnost jednoty vizuální a zachování cenných prvků na fasádě oranžérií. Basta. Teď hodlám pokračovat ve vizitě, pane. Může-li vám být tribunál k službám, račte se na mne kdykoliv obrátit. Přátelé, uvědomujete si, co jsme tu právě slyšeli? My jsme byli právě svědky toho, jak se osvícená státní moc
poprvé postaví na obranu hodnot, ale ne z důvodů pietních nebo náboženských, ale čistě z důvodů estetických. A to už je co říct. Takže pan probošt bude smět nakonec zbourat jenom skleník, který je bokem inzuly. Zbořena nakonec nebyla ani jízdárna, která 10 let na to vyhořela. Dodnes tvoří kulisu, která napomáhá udržet vyvážené rozvržení budov. My jsme tady ovšem hosty můzy historie a ještě dřív, než ji uctíme historickým rychlotestem, tak já pro vás mám připravenou jednu její hádanku. My se za chviličku podíváme do roku 1741, konkrétně do data 13. března. Tehdy budou manželé Karel Antonín Šerény a jeho žena Marie Terezie ze Štenberka připíjet na zdraví jistého človíčka, který se ten den narodí. Narodí se jejich známé císařovně Marii Terezii a bude to její v pořadí 4. potomek. Já se vás ptám, pod jakým jménem tento potomek vejde do dějin, do análů. Prosím, vaše tabulky nechť jsou vám pomůckou. Doufám, že na nich najdeme to správné jméno. Můžete nám je ukázat? No, já myslím, že to nebylo nijak těžké. Samozřejmě, že šlo o Josefa II. A ten se tedy zapíjel dobře, protože před ním měla Marie Terezie pouze 3 dcery, takže teď se konečně Vídeň dočkala následníka. Ve zdejší kapli se pořádaly soukromé mše pro hraběcí rodinu. Panstvo klečelo tady nahoře, co jsme my s Markem, a služebnictvu bylo vyhrazeno místo dole. Ovšem až do 19. století zela vlastní kaple prázdnotou. Služebnictvo muselo chodit na bohoslužby do Milotického kostelíka, aby se nekrátily příjmy zdejšího faráře. A teď už nás čeká 10 otázek, na které nám odpovědi napsal sám život, tedy historický rychlotest. Díky, Kláro. Začíná žena. Radko, v úvodu si připomeneme některá data z historie moravského markrabství. Vzniklo v roce 1182 a je s ním spojen titul markraběte. Markrabí moravský býval zpravidla panovníkův syn nebo bratr, později si tento titul ponechávali panovníci sami. Jedním z markrabat moravských byl i bratr Karla IV. Jak se jmenoval? Jmenoval se Jan Jindřich. Ano, Jan Jindřich, je to správně. Vévoda korutanský a tyrolský. Lukáši, první manželka Jana Jindřicha vstoupila také do literatury jako ošklivá vévodkyně Liona Feuchtwangera. O koho se jednalo? Byla to Markéta Piskata? Ano, ano, Markéta Maultaš, tedy zvaná Piskatá. Ivane, víte, kdo byl s titulem posledního českého krále zároveň posledním markrabětem moravským? Nebyl to Jošt? Nebyl, ne. Byl to Karel I. Karel I, poslední český král, až do roku 1918. Jindřichu, předchůdcem dnešního zámku v Miloticích byla gotická tvrz, kterou v roce 1460 získal Jiří z Kravař, přítel tehdejšího českého krále. Kterého? Její hospodě brat? Správně, přesně tak. Norberte, v historii Milotic se vystřídala celá řada majitelů, mezi jinými v 16. století také významný moravský rod, který vlastnil například zámek a panství ve Velkých Losinách nebo Náměšť nad Oslavou. Otázkou je, který? Byli to Žerotínové. Byli. Výborně. Výborně a půlku máme za sebou. Radko, v 17. století získali Milotice Šeréniové, z nichž zejména Jan Karel Šerény vynikl ve vojenských službách na straně císařských vojsk a zúčastnil se zejména obrany jistého města před Turky v roce 1683. Které město to bylo? Byla to Vídeň. Byla to Vídeň. Byla to Vídeň. Lukáši,
V čase, kdy Šeréniové přestavovali Milotice, spatřila v roce 1729 světlo světa kniha nazvaná Klíč kacířské bludy k rozeznání otevírající a k vykořenění zamykající. Obsahovala seznam publikací zakázaných katolickou církví. Jestli pak víte, kdo klíč sestavil. Se zkusím tipnout. Nebyl to Konia? Byl to Koniáš, ano. Byl to Koniáš se svými pověstnými botami. Ivane, autorem přestavby Milotického zámku byl zřejmě Antonio Sala, spolupracovník významného architekta italského původu, který působil na Moravě. Podílel se například na projektech zámku ve Slavkově, v Buchlovicích či Valticích. My vám ještě napovíme křestní jméno toho architekta. Domenico. Řekl bych Martinelli. Byl to Martinelli, ano, Domenico Martinelli. Jindřichu, Vincent Šerény se zasloužil o rozvoj známých lázní na Moravě. Prameny Vincentka a Otovka dodnes připomínají jmény dřívější vlastníky celého panství z rodu Šeréniů. Víte, o jaké lázně se jedná? Luhačovice. Víte to, všecko víte, výborně. A jsme skoro na konci. Norberte, Šerénium patřily Luhačovice přes 300 let a téměř 300 let zámek v Lomnici. Sem dali přenést majitelé renesanční portál ze svého paláce v Brně. Jeho autorem byl jeden z nejvýznamnějších sochařů období renesance na Moravě, Jiří Džaldy. Ten pracoval při výzdobě dalšího portálu s takzvanými hermovkami. Co jsou to hermovky? Bohužel nevím. Byla to mužská nebo ženská polopostava ve funkci podporovacího článku, která se používala v renesanci a v baroku. Tak Kláro, jak jsme dopadli? První kolo dopadlo dle mého názoru velmi dobře. Slečna Radka získala 4 stříbrné, pan Lukáš také 4, Ivan 3, Jindřich 4 a Norbert 3 stříbrňáky. Koho nám to sem do kaple všichni svatí nesou? No ne, to je nádhera. Vy dole, já nahoře. Karta se obrátila. Ač nahoře, odhoďte pýchu a pohleďte na samo svaté nebe. Jest to nebe Rakušana malíře Josefa Ignáce Mildorfra. A že je tato freska jeho nejlepším dílem, o to nemůže být pochyb, pane. Putujte Evropou a jen pár srovnatelných výtvorů najdete. Já tuším, že tady mistr Ignác vymaloval na nebevzetí Panny Marie a na kartuších potom ctnosti Jana Nepomuckého. A právě k těm dvěma se teď budu modlit, aby činění mé úřední vždy smysl mělo. Svatá Panno Maria, svatý Jane, dejte, aby ti, jimž z nebe mana padá a jimž se i suché listí v rukou ve zlato proměňuje, krásno a které předkové jejich do staveb druhu všeho vložili, s citem nejvyšším zachovati ráčili a chtěli by opak činiti, a já jim v tom s úmysly čistými a zákony moudrými bránit chtěl, aby prohlédli, že se mýlí a kámen na kameni nechali pro potěchu potomků jejich. Amen. Chladné víno teplá a teplá. Pro tak slavný přípitek musím být okouzlující. Raději bych svého syna zapíjel. Nerouhej se. I zdravá dcera je poklad. Tak ať je nám tedy 4. potomek naší drahé císařovny panovníkem spravedlivým a všemi ctěným. Dej mu Bůh zdraví, krásu a štěstí. Upřímně řečeno, nám dvěma v našem věku už může být srdečně jedno, jakým panovníkem bude. Těm v hrobkách činí panovnické jen těžko život změní. Jsi naladěn v skutku stylově, můj milý. Snad bychom se ještě měli obléci do smutku, ne? Poprosil jsi mne, abych ti pomohla se sumírovat závěť. Ale jak vidím, v tvých očích se tento akt rovná samotné smrti. To pardon.
Závěť je víc, závěť je dílo a smrt je jen pouhým zabouchnutím dveří. A smím-li tě ještě o něco požádat, ber mé poslední pořízení vážně. Ano, císařovna porodila syna, my ne. A lomničtí příbuzní čekají jako dravci na mou smrt, aby jim spadlo do klína, co jsem v Miloticích zbudoval. A naše dcera Karolína jim velkou překážkou nebude. Pakliže z ní ovšem nebetyčnou překážku neuděláme. Chceš Lomnické připravit o dědictví? To se ti nepovede? To se mi povede. Tvoje jmenovkyně císařovna Marie Terezie totiž vyhlásí pro Milotice pragmatickou sankci. Pragmatickou sankci? Naší dcerce nejde o trůn, můj milý. O trůn ne, ale o všechno. Nebýt sankce, není císařovna tím, kým je. Jistě si dobře uvědomuje, co pro ní vybojoval její tatínek Karel. A jistě ocení, co chci já, tatínek Karel, udělat pro dceru svou. Ať se naše příznivkyně ukáže. A ukázala se. Opravdu povolila milotické Karolínce určitou formu pragmatické sankce a ta opravdu zdědila veškeré otcovo jmění. Pro císařovnu to zřejmě byla hračka. To její otec, Karel VI., ten si přišel na své, protože prosadit právní úpravu, podle které by vláda nad říší mohla přejít na ženského potomka, v případě, že mužský následovník chybí, to byla věc naprosto neslýchaná. A vzhledem k tomu, že jsme na Moravě, já se ptám, musel tuto úpravu, tu pragmatickou sankci, Norberte, to je rychlost, musel jí schválit moravský sněm také? Ano, musel. Samozřejmě, že musel, taky hned schválil a Češi taky. To Maďaři aspoň pár měsíců císaře potrápili. Karolínku máme tedy patřičně zajištěnou, ale co pro Bůh uděláme s naší milou Marií Magdalénou? Se kterou Marií Magdalénou? Přece s tou, o kterou se máš za všech okolností řádně starat, s arcivévodkyní. Že vám ale pusa neupadne, jedovatá paní ze Štenberku. Jaká pak jedovatost? Kdybys jako hofmistr myslel v závěti na neprovdanou tetičku samotné císařovny, mohli mít Čeréniové u dvora připsánu velkou zlatou tečku. Zlatou tečku? Co to je za funkci, ten hofmistr? Obětavým být musí, placeným však nikoli. Se svou paní se světem vláčet musí, dráti však může vlastních bod. Zadrž, všechno beru zpět. Stiž se, mé srdéčko, neštěraní mrtvice. Zradila mě, kdyby se byla vdala, mohl jsem si na dvoře jeho manžela přijít k lepším výdělkům. Čestné funkce. No jen se podívej, kolik pánů se na svých zámečcích nudou a vzteky užírá, protože na život ve Vídni nemají. A kdo nežije ve Vídni, ten nemá kontakty. A kdo nemá kontakty, nemá co pohledávat u dvora. Veverky v kruhu jsme. A veverky v kruhu, liškám s pyšnými chvosty, nejsou nic dlužny. Dřív tě moje vtipy bavily. Ale co ti 60 sedla za krk, si morous. Dvůr byl den co den řádně pomlouván, skrblik jeden, ale jak od něj káplo trošku přízně, nebylo nad něj. Císařovna strávila tady na zámku, mohli bychom říct 2 víkendy, protože císařský zámek v Holíči byl pro její doprovod méně pohodlný, no a tak zavítala i sem. Ovšem v Holíči měl císařský pár manufakturu a já se ptám, co pak, že ta manufaktura vyráběla. Ivana, chcete možnosti? Ne, nemusím. Nemusíte? Tak dobře, tak co vyráběla? Byla to fajans? Ano, byla to fajans. A byla dokonce velmi rozšířená ve své době. Dokonce tady na zámku jsou kachlová kamna, která byla v Holíči vyrobena. Komorník dostane šaty, pokojská dostane prádlo mé osobní. Šťastná to žena. Zahradník Fiala dostane svobodu. Můj milý, komorník dostane šaty, pokojská prádlo. Ano. A komu odkážeš své tělo? No počkej, zemřeš-li snad náhodou dřív než já. Musím vědět, kam tvoje tělo světských starostí zbaveno mám uložit. Která hrobka tě po mně zdědí? Proboha, přece hrobka Habsburků. Jen proto Šereniové tak obětavě slouží, aby našli místo právě v hrobce královské. Už našeho předka, který v roce 1345 padl u zadaru, dal jeho král Ludvík Veliký pohřbít do své hrobky ve stoličném Bělehradu. A o stejnou čest celým svým životem i my usilujeme. A pohřbím-li tě snad někde jinde?
Pak tě budu do soudného dne strašit. Takhle nějak probíhalo sumírování závěti Karla Antonína, kterému tady říkali stavebník. Ve 2 etapách on a jeho žena přestavěli zámek do podoby, v jaké ho známe dnes. Karel Antonín nakonec byl pohřben tam, kde si přál, a toho se týká naše poslední otázka. Ptám se vás, jakému řádu patří klášter, v jehož kryptě je vídeňská hrobka Habsburků. Ivane, chcete možnosti? Prosím. Měl bych možnosti, ano. Buď benediktínům, nebo kapucínům, a nebo kartuziánům. Kapucínům. Ano, kapucínům. To jste mě překvapili. Myslel jsem si, že budete okolo hrobky mrtvolně tuzí, a podívejme se na to. Musím říct, že v té hrobce byl pohřben i otec Karla Antonína, Jan Karel, kterému zase říkali válečník. Karel Antonín dopsal svou závěť pod dohledem své ženy. Tady ji vidíme jako bohyni Amfitrité. Pan Ivan si připsal 2 stříbrné a pan Norbert 1. Viděli nás. Neviděli? Ale viděli. Neviděli. Až teď nás nezvané oči vidí. Až teď vidí slečnu Terezu a pana Žiliena. Herečku a milovníka divadla. Herečku z města Brna a milovníka z Evropy. A kdo nás vidí? Autority a božstva připomínající slávu rodu císařského i samých šeréniů. Rudolf II. Matyáš. Ferdinand II. Ferdinand III. Jupiter alias císař Leopold I. A císař Karel VI. Coby Apollon, vůdce můz. A tamto jedna jeho podřízená po nás pokukuje můza historie Clio. Sám malíř fresky Mr. Eckstein jí představuje obraz pokřtění bájného předka Temnurta v Krakově. Malovaní krasavci nás holí nevyženou. Ale stačil by jeden sluha a je zle. Vám se snad v Miloticích nelíbí? Co by za to jiná dívka dala, kdyby zde mohla být s Francouzem, fanfaronem, fanfánem, famózním komediantem a ctěným zetěm pana hraběte Karla Antonína? Vy jste zdejší pán? Zdejší pán? Fuj. Mám francouzskou krev a podpatky jsem se šlapával ve Vídni. A pro milenky v Paříži jsem byl svatý Žilien, pro milenky ve Vídni Jozífek. A vy mi neřeknete jen strohé zdejší pán? A kým bych byla já pro pana Tchána, kdyby nás tu chyt? Na sestřenky si to už dávno nevěří. Zůstal bych u herečky. Slíbil jsem totiž, že zde cvičím nové divadelní představení, a to přímo Moliéra. A jak se hrát jeho směšné preciosky bez hereček? Takže jsem si sem jako přišla sešlapat prkna? Tedy vlastně parkety? Přišla jste na hodinu hereckého umění. Můzy mne žádali, abych vám šarm u Moliéra tolik nutný do krve dostal. Váš pan Tchán musel opravdu Francii milovat, když dal svou dceru muži tak všeho znalému a všeho schopnému. Váš pan Tchán byl opravdu kavalír. Ještě, že vás pan hrabě neslyší. Francii nemiluje. Když totiž při své kavalírské cestě dorazil do Paříže, zlí Francouzi ho uvrhli do Bastily. Zmožen Bastilou vrátil se mladík domů a kavalírskou cestu nedokončil. A kdo nedokončí kavalírskou cestu představením se císaři, nemůže být kavalírem. Ouha. Fanfán hrabě Saint-Julien byl manželem Karolínky a také duší veškerých milotických zábav. A ještě než se nám pochlubí se svým parádním kouskem, tak se vás zeptám já, k čemuže sloužily ty kavalírské cesty? Vedli mladíky, Norbert, já vám dám ještě vybrat, jestli chcete. Vedli mladíky, kteří s hofmistrem projeli za 3 roky půlku Evropy buď za poznáním, tedy za vzděláním, nebo za vojenskými úspěchy, anebo za nevěstou. Tak, kolik sázíte? Sázím 3 stříbrné. A co myslíte? Myslím, že správné Ačko za poznáním. Ano, za poznáním, za vzděláním. Oni střídali každých půl roku jednu evropskou univerzitu a úkolem hofmistrů bylo především odhánět od nich vdavek chtivé šlechtičny, protože ti mladíci z dobrých českých rodů to byli ženiši k pohledání. Že jste na svádění děvčat šikovný, to jsem poznala. Ale že mne chcete hraní učit? Leckdo mi už tleskal. A tleskala vám císařovna? To ne. Tak to jsem tak jednou z její audience odešel
a v zápětí jsem se vrátil. Její císařské veličenstvo? Mám její veličenstvo do kasáren doprovodit, anebo přímo kočárem jejího veličenstva k vojsku jet? Ano, jsem z Brusunová dvorní dáma a je mi nesmírnou ctí zúčastnit se výjížďky po vašem boku. Ano, její veličenstvo má pravdu. Dvorní dámy obvykle nebývají tak mužsky stepilé, ale proti matce přírodě ani žena modré krve nic nezmůže. Ano, již mi to řeklo několik pánů, samozřejmě pouze v žertu, že ty malinké drobounké pihy pod nosem vypadají jako pečlivě ohloné vousy, ale když jsem jim řekla, že má babička byla ohnivá Španělka, umlkli. Bude-li si vaše veličenstvo přát? Odnesu vás v náručí až na nádvoří ke kočáru. To je pro mě hračka. A tohle, že jste císařovně provedl, nevěřím. Ke kočáru jsem ji nenesl, ale na projížďku se mnou jako s dvorní dámou jela. Až při zpáteční cestě jsem jí poprosil o velkou schovívavost a přiznal se jí, že jsem hrabě Josef Saint-Julien, její obdivovatel. Všechno mi odpustila. Já vás naučím herectví líp než nejlepší herci z divadla Palais Royal. Francouzské a italské herecké společnosti už v 18. století hrály velmi široký repertoár. I u nás hráli Moliéra, ale hráli také komedii dell'arte. A mě by zajímalo, jestli byste dokázali pojmenovat tyto 4 klasické figurky komedie dell'arte. Máme tady samozřejmě jejich jména, ale v nesprávném pořadí. Tak troufl by si někdo říct, kdo je kdo z těchto 4? Radko, kolik sázíte? Já sázím 1. 1. Tak to zkuste. Tak. Kdo je kdo? No. Použijte ty cedulky a umístěte je k těm správným postavičkám. Tak vy myslíte, že je to takto? A ono ne. Představte si, bylo by to skoro v pořádku. Vpravo je Dottore, to byl starý ukecaný scholastik, vlevo je Pierrot, to je francouzská obdoba Harlekína. Ale Harlekín, to je tento s maskou, zatímco Skaramuš, intrikán, chvástavý, ten je tady. Harlekína bychom poznali i podle toho vzoru na těch kalhotách. Harlekín byl samozřejmě král komedie dell'arte, takový ten sympatický nemotora, kterého publikum milovalo. Takže, Radko, bohužel. No a máme tu poslední otázku tohoto kola. My víme, že hrabě Saint-Julien chce uvádět i Moliérovu hru Směšné preciosky. A ta hra byla v Čechách opravdu uvedena v roce 1743, ale pod jiným názvem byla přepracována a jmenovala se Francouzi v Čechách. Vysmívala se ženám, které trpěly v roce 1741 za okupace Prahy takzvanou galománií, tedy obdivem k okupantům Francouzům. Mě by ovšem zajímalo, kdo pak, že to v roce 1741 ty Francouze k okupaci Prahy pozval. Jindřich nejrychlejší. Kolik sázíte? Sázím 2 stříbrné. 2? Tak kdo myslíte? Pozval je Albrecht Bavorský. Albrecht Bavorský? Ano. Ano. Karel Albrecht, vévoda Bavorský, ten je pozval, neb si myslel na český trůn a dokonce se nechal provolat českým králem, ale nedopadlo to. V tomto představení své role skvěle odehráli pan Jindřich, dostal 2 stříbrné, a pan Norbert, ten získal 3. Vypískána byla bohužel slečna Radka, o 1 stříbrňák přišla. Tak tohle zažívám každé ráno. Dívám se na sebe do zrcadla a říkám si, chlapče, jsi starej. Jsi starej. A tady v Miloticích je to ještě horší. Koukám na sebe a říkám si, ty jsi tak starej, že snad ani nejsi z tohohle století. Otázkou ovšem je, z jakého století tedy jsem. Tak se na to zeptám vás. Doufám, že to uhodnete za 2,5 minuty. Taky doufám. Jste muž? Ano. A jste šlechtického původu? Ano. Žil jste v 18. století? Ano. Jste Habsburg? Ne. Byl jste vojevůdcem? Ne. Byl jste ženat? Ženat jsem byl. Působil jste v politice? Ano. Posílám dál. Máte nějakou souvislost se zámkem Milotice?
Ano. Byl jste římským císařem? Ano, chcete si tipnout, Norberte? Norbert má právo, pokud byste nechtěl, hned to pošlu Jindřichovi, takže. Jste František Štěpán Lotrinský? Ano, to jsme se dobrali velice záhy. Dnes jsem opravdu byl Františkem Štěpánem Lotrinským, který kromě svých povinností vladařských ještě splodil, tuším, že 16 potomků z Marii Terezy, obdivuhodný výkon. Váš výkon, Norberte, ovšem taky obdivuhodný, nejenom, že vyhráváte ve finále, ale i v celé Anežce dnešní. Já vám gratuluji, to se budou medvědi v Jeseníkách radovat. Děkuji. Tady je jeden zlatý a něco k počtení. Karel Antonín Milotice postavil, Saint-Julien je rozveselil a úředník památkář zachránil. Všichni zasluhují potlesk, neb jsou to činy bohulibé. Můza historie Clio může být spokojena. V Milotickém zámku je jednomu milo. A že by se měl proměnit v ruiny a prach, to nehrozí. Přesně naopak. Právě dostává novou fasádu a jménu Serenus bude dělat čest. Opravdu bude jasný a světlý, jako naše zítřky. Tak zase příště. Nashledanou.